Nákladní vozidla Tatra Fénix jsou již 13 let jedním z pilířů produkce automobilky Tatra Trucks. Na červen připravila automobilka prezentaci nové generace řady Tatra Fénix v dalších provedeních. Do poslední chvíle byl nový vůz utajen. 5. června byl slavnostně představen odborné veřejnosti. Živý přenos z odhalení byl vysílán na YouTube kanále Tatra Trucks. Vývoj nejnovější generace Tatry Fénix probíhal od roku 2022. Modelová řada Tatra Fénix nadále zůstane pilířem výrobního portfolia Tatra Trucks pro civilní trh. Rozdíl mezi Fénixem první generace, řekněme, a téhleté novinky je na první pohled patrný. Je to kabina, celé řešení tvarové toho auta. Je to jednoznačně je prostornější, je z ní daleko lepší výhled, nabízí spoustu nových vychytávek elektronických. A to je asi to hlavní, co je ten největší rozdíl pro laika na první pohled, když uvidí nového a starého Fénixe. Řeknu, ono se to říká hloupě starý Fénix, protože on ještě pořád slouží a pořád ho ještě vyrábíme. No ale to, co je to hlavní, samozřejmě je ta největší revoluce, tak se skrývá pod tím kabátem, a to jsou věci, které souvisí primárně s legislativou, která nabíhá teďka od 1. července 2024. Kdy už neprodáme v Evropě auto, které by tuhle tu legislativu neplnilo, a původní Fénix ji nebyl schopen splnit. A jsou to zásadní záležitosti. První z nich je takzvaný balíček bezpečnostní, takže i na nákladňáky, i na Tatru se dostávají věci, jako je hlídání jízdního pruhu, hlídání mrtvých úhlů, antikolizní systémy a podobně. A druhým je takzvaná cyber security, zjednodušeně řečeno, v podstatě ochrana proti kybernetickému útoku. Nová vozidla Tatra Fénix jsou postavena tak, aby dostála pověsti spojené se značkou Tatra a naplňovala moto Tatra vás dostane dál. Nabízí vysokou míru komfortu i ergonomie ovládání a mají k dispozici rovněž moderní systém servisní podpory a zázemí jediného českého výrobce nákladních vozů. Tak my začínáme s tím, co se už osvědčilo u původních Fénixů. Fénix v podstatě v tatrováckém výrobním sortimentu je tím hlavním strojem, který máme pro komerční trh. Největší prodeje jsou samozřejmě sklápěče, lesácké vozy, různé vozy pro stavebníky, vozy do dolu, takže je to tohleto. 95% Fénixů v podstatě míří k civilním zákazníkům. Nové vozy veřejnost poprvé uvidí na Kopřivnických dnech techniky 8. a 9. června. Tatra má jedno krásné kouzlo, že lidi tím produktem a tou značkou opravdu žijou, dávají do toho hodně srdce. A to jde potom vidět i na tom produktu jako takovém. Ano, má to své konkrétní zákazníky, není to masový produkt, ale má prostě fantastické užití a i to svezení s tou Tatrou je prostě skvělé. Jsou určitě příležitosti jako při Kopřivnických dnech techniky, takže tam určitě bude ta příležitost i vlastně tento víkend. Takže určitě, kdo má zájem, pojďte si to vyzkoušet, protože jedna věc je vidět to staticky, vidět to na obrázku, a druhá věc je opravdu si tu Tatru zažít, protože to je to jediné, co vlastně charakterizuje celou tu značku a ten velký benefit toho podvozku, který tady vznikl za Hanse Levinky.